Vembloudovo hrby je tradiční závod horských kol v přírodním areálu na Oudaplacu nad naším městem. Kategoriích je celkem 5 a hlavní závod jsou 2 okruhy v lesích na úpatí Krušných hor. Délka tratě je 26 km a převýšení je 660 metrů. Letošní závod se konal, jak předpověď počasí slibovala, ve Velkém horku. Ale i přesto se na start postavilo 142 závodníků i s odrážedly. Akorát ať jdu na stranu. Už se dál si ho vemte. To je ono! Krásná práce. Ty se mi střeš ujíště. Děkuji. Paráda! Super, dobrý to bylo. Tři nejlepší kniky kategorii. A první místo je Jelínek Jan. Ah!
Ještě jeden potlas, holky, děkujeme na hlavu. Takhle, aby byli vidět. No, hezky, krásně. To bylo kupěrný. A první místo, Horoser Dobijáš. První místo, Dobijáš, Horoser. Ligánský podles, pro tady ty tři chlapy.
Takže nám chybí Eliška. Třetí místo Eliška Kvasničková, jestli tady je. Takže první tři chlapy, vše nebo dle stozem pro ty nejlepší důležitý kategorii příchozí. Třetí místo Milan Čepelák, druhý místo Martin Grouba a první místo Ondra Hamala. Za to, že jeden ze závodníků v kategorii příchozích, nebudu jmenovat ten super podanýho, přived raněného sportovce do cíle, který tady trefil ve sjezdu ten strom, který máme přes cestu, tak ho trefil hlavou. Museli jsme ho odvést do nemocnice k ošetření. Nemám teďka informace, jak se věci mají. Nicméně cenu fair play bych rád předal Vencovi podanýmu, kdyby mohl přijít tady na pódium. Ha ha ha!